Já si tady najdu, jaký je na Macha kurz. 1,27 v tuhle tu chvíli na typáči a na Barbarenu 3,81. U Macha víme, že vlastně v poslední době dá se říct moc nezápasí, což je velká škoda. V posledních dvou zápasech prohrál a tak je tenhle ten zápas pro něj nebezpečný, především v tom, že stojí na takové té pomyslné hraně třetí porážky, která by mohla být kariérní v rámci UFC. Takže tohle to je nabídka na dobrý zápas, na dobrý odraz zpátky mezi ty slibné bojovníky této váhy. No, začněme Barbarenou. Bam, bam, Barbarena. Možná k vám poprvé do obýváku vstoupil, když zápasil se Sagem Nordkatem, kterého dokázal utáhnout na Amtriangle. Od té doby Barbarena zápasil a prohrával s Colby Covingtonem, s Leonem Edwardsem. Měl 3 vítězství v řadě, když porazil i mého miláčka, Robbieho Lawlera, a prohrál naposledy v březnu tohoto roku s Gunnerem Nelsonem